Čauky mělky, nazdar lidi, vítám vás u Badoury Maestro Temný Talent. Minule jsme se brali asi nejspíš v opratě prokloně, takže začnu hrát. A nějak jsem taky začal mluvit o zavlažování bytu, teda ne o zavlažování, ale spíš o zvlhčení prostě, že barák potom krásně zvlhne, ale to už vlastně tak jedno, bez tak. Prostě zase, mluvila a ani jsem načas nekoukala jak si, takže jo, cože s tím. No jasně, jak si zase tu hlínu změkčit. Já nevím kam s tím, což je teda psina. To není psina. Tak kam? Jsou tady jenom tři možné místa. To je co? A jo, čas bysty. Já nevím, proč mi někdy bysta připomíná slovo bystky, to jsou sušenky. Jo. Sušenka ve tvaru bysty, no to by teda byla pořádná sušenka. Nebo ne, ještě líp. Jak prostě, no. Nevím už kdy, já nevím tak konomu, ale jednou jsem prostě koupila takový ten prostě jako sadu nářadí, ale v čokoládové verzi, tak dovedete si přece takovou tu bystu z čokolády, třeba takovýho Bacha nebo Mozarta, tyjo, proč mluvím takhle normálně, asi proč, protože jsem teď úplně v hlavě, mám přímo takovou tu bubinu, říkám, kdyby byla v komiksu, tak bych nejspíš v hlavě měla tu bubinu s čokoládovou bystou. No, možná je dost možný, že jsem někomu udělala chuť, he? No, a jestli někomu, tak hlavně sama sobě. A jestli je tady možná nějaký milovník čokolády, tak je dost možný, že jsem udělala chuť někomu jinému a nejenom sobě. Takže jo, kód 7 3 9 a 4. Zdá se, že budeme muset asi jaksi malovat. Jako teď jsem nějak skočila. Prostě jednoduše rozdíly, takže musíme to, co tam nemá být, to, co je vlastně špatně a co tam normálně není, takhle zabílit křídou. A pak to přemalovat na to správný. Takže chybný ještě jednou zopakuju, jestli jsem to totiž řekl nějak blbě. Chybný zamalovat křídou. A pak to přemalovat na to, co to má být. Tak snad je to všechno, když tak to dodělám ten zbytek potom. Aha, ještě ta nějaká ta listina. Tak to zkusím. Takhle, ono se to nějak něco chytne, ne? No to asi moc nekliknu na tu příručku s tím. No koukám, ale zdá se, že jak si nic nevím. A jo! Tady vlastně nemá být ta mašle. Doufám, že už je to všechno. Dobrý, super. To mi zase připomíná to, jak jsme tam v domě tisíce dveří rodinných tenců dělali to zátěžný, tak to je taky nějak tak trošku podobný. To je nějaká reklamní cedule? No reklamní cedule to jakože není, ale jednoduše slouží nějaký ornament. No pro blbce prostě. To je ohřívač? No jasně, taky že jo. No, já myslím, že co máme sloužit bysto je vlastně hledačku, taky ještě musíme udělat. Takže jo, lepidlo. No, dobrý, jo. No, ty to tam nebyl napsaný. Oni to tam ještě napíšou krásně, no lepidlo, tak to je potom už hned jasný. Ono by to třeba mohlo být taky mlíko v tom, nebyl to napsaný. No hele, co je divného na tom, kně může být ve sklenici mlíko, co by to na tom bylo divného. Spíš by bylo divné, kdyby začali nějak vyrábět mlíka v konzervě. I když možná by to taky zase nebylo tak divné. Nebo tak počkat, do čeho je fakticky úplně divný dát mlíko. Jo, do čeho je asi divný dát mlíko, třeba do jabka, když by to bylo hustý mlíko jabko. No možná by to zase mohlo být to
čokoládu jako Kinder vejce. To by potom možná bylo takový mlíkový jabko. Ty, proč tady dneska furt mluvím jenom o čokoládě? Já nevím, buď jsem se úplně pomátla. Asi si ji budu muset dát, aby o tom přestala mluvit, nebo jsem si ji měla dát už před videem, ale to bych si nesměla čistit zuby. Před na to mám nějakou divnou až ukrutánskou chuť. No tak konec. Naposledy jsem řekla v tuto videu čokoláda. Ty, to je divný, já někdo mám takový období, že prostě v videích že furt, že v každé větě řeknu to samé slovo. Teď to, by to zase byla čokoláda. Jsem z 40 to byl jednou klobouk zase. Hele, ty jsi co za skladatele. Vypadáš trošku jako Beethoven nejspíš možná. Ale kdo ví zase, hlavně, že je to nějaká bista. Prostě potřebujeme nějakou bistu. Třeba by to mohla být bista. Jo, jo, klidně by to mohla být bista klauna ze Zbou těch duších. Hlavně, aby to byla nějaká, ne? No a jak jsem tak koukal, oni to ani nebyli nějaký pravý skladatelí nejspíš. Prostě tam někoho nějak tak nafrkali, tam to vypadalo jak pohyně Athéna nejspíš. Takže vlastně jenom nějak tak bysty řeknu. Nebo nějaký vymyšlen skladatelí, co jsou v té hře, takže zase nevíme, jestli to byl vůbec někdo pravý, jestli jo, tak se nedivte, že já to nevím, protože já se prostě v hubě moc nevyznám. A když už jo, tak v té moderní. Jako vím, kdo zpívá jakou písničku, jak se ta písnička jmenuje. No tak takhle jako, že jo, ale kdyby mi někdo pustil jako nějakou skladbu a že se to jmenuje nějak a že to zpívá nějaký tam ten chytrák, to bych zase nevěděla, i když jako nejsem tak blbá, abych nevěděla, abych nepoznala přece Vltavu a že to zpívá že to složil Bedřich Smetana, to zase tak hloupá nejsem, jako nějaký ty základy trošku vím, ale Vltava to je zase ten základ a to je asi jediný, co vím, takže jako říkám, já v hudbě nejsem zrovna nějaký expert a konkrétně nejsem expert v té staré klasické hudbě. A kdyby mi jako říkám pustil nějakou písničku z roku 1970 až do teďka, no tak to jako to bych zase věděla, to zase jo, to zase to musím znam. A jestli po mě chce někdo nějakou klasiku, tak to říkám, u mě nehledejte, protože tomu se já fakticky, ale fakticky nevyznám. To se zeptejte radši nějakého chytráka, který hraje na hudební nástroj, když já na nic nehraju, tak je spíš asi taky zároveň jasný, že nebudu vědět ani to, ale někdy je to tak, že někdo na nějaký nástroj nehraje, ale zároveň to ví, tak to zase ty lidi obdivují takzvaně trošku. Myš? Počkat, svater, to zní, já vím, jako, že to zní jako svetr, ale svetr je jumper a to tam vůbec napsan není. Aha, tak to byla plácačka. Cože, crystal ball, to byl nějaký krystalový míč. No já bych si potom představoval, no přesně tuto věčící kouli. Pekař? Baker? Ty doufám, že to je pekař, to tady mám hledat nějakou postavičku pekaře, no snad jo. To se píše asi jinak, to byla asi baňka. Proč slovo pil vypadá jako fail normálně, že to zní jako fail normálně pak. Fail, jo, jakože jsem chtěla asi sfouknout tu svíčku tímto trubkou. To bych si možná podpalila hubu možná. A hele, to je přece to venkovní divadlo, tam jsou. A ty jen si dva chytráci nás nechtí pustit asi, tak. To je zatím sice jedno, to my se tam ještě otočíte, krásně dostaneme. Počkat, měl jsem se brát tu sklenici, že jo? A říká se, jako když si povíme pravdu, že si nalijeme čistého vína. No tak tady je to čistý víno, cože, jak to, že tam nechce? Asi jenom, kdy taky nejdřív máme hledat, já bych přeskakovala.
Říkám, taky nám to nejspíš něco dá, aby jsme to tam mohli dát to víno. Uj. Prostě úžasný. Ježišmarja, teď já začal zrovna s televizí někoho začít, to vypadá na nějakou vraždu nejspíš. Rubín. Bohužel mám hledat nějaký blbej míč na rozdíl od rubínu. Observant. No to sice moc nechápu, co to jakože má být za ocenění, ale vlastně jsem už říkal od minulého videa, že na nich už teďko tak nelpím, takže mi to už vlastně tak teďko jedno. Prostě hraju a co získám, to získám. Co pak zajímal jsem se já někdy o ty ocenění? Ani vlastně nějak ne, tak proč to vlastně teďko jsem nějak až teďko jsem to začal řešit a vlastně jsem to v minulém videu přestal řešit. Takže ani bych nemusela koukat a říkat, jak tím, že mám ocenění, když je to vlastně úplně ve finále jedno, ne? Hlavně, že tu hru dohraju, ne? To je přece snad to hlavně. Ups. Zase, že máme jenom jednu. A jo, zobrazeno. Tam něco dá tu dobrou energii. To mi taky zase nedošlo, zase jsem zapomněla. No, protože to taky není vyznačeno v příručce. A já jdu asi podle příručky jenom. Tak je vidět, že člověk taky někdy se furt nemůže spolehat na tu příručku a zároveň taky musí myslet sám někdy. Takže je prostě vidět, že ta příručka není úplně dokonalá. Aby člověk fakticky musel, nemohl taky, teda nemohl myslet sám. Kolektor? Sběratel? Sběratel čeho? No to jsem fakt jelen. A jo, sběratel těch věcí do toho lektvaru. Doufám, že nám tu dá, no přesně tu druhou figurku. No sláva, konečně to ocenění zalezlo. Vy jste to si nevěděli, protože je to kousek useknutý, ale to je jedno, jenom jsem to tak prostě řekla. A jo, mně to nedošlo. Mně to došlo až teďko, že jsme v nějakým vinným sklepě. Já to si jako dělám srandu, že mi to došlo až teď. Takže jo, to má být na čtvrtém místě. Spíš na čtvrtém tuplíku, spíš řeknu. To nejsou stupínky pro vítěze. A navíc bramborová medaile ani není, takže nedovedu si prostě představit 4 stupínky jako na tom místě. Tak, nebo možná, že vlastně já na těch umístěních si nedovedu představit 4. místo. Teda možná vlastně jo, že by to byly 4 schody nahoru, tak takhle potom, že jo. A kam pak má být ta poslední? Jo, to je 3. taky. Hahaha, tak pojďte hezky, rytířin. Už se tady moc dlouho neohřejete, pře vás zase hned hezky. Neškodíme našim krásným amuletem s našimi krásnými diamantama. Já prostě drauka mama. Ježišmarja, ne, ty tam budete hrozný, ty tam s náma budou kecat bůh jak dlouho, tak to se zase mám na co těšit. A teď stejně říkám, že když nevím, tak stejně přiložím tu hlavní. Tak už vás tady máme, mizerové, už vás tady máme, nemáte kam utíct. Jo, to je normálně jak sucho, fakt, kdy vypadá jako ta, kdy vypadá jako Joey Bob, ona je normálně fakt totálně. Kdy vypadá fakt jako Joey Bob, no. A proč to říkám tak, já snad kliknu na ně, ne? I thought I'd got rid of you. But no matter, you can't save your friend. Prej nemůže zachránit svoji kamarádku. Jednou Diva vezme. Jasně. Prej Diva tady zůstane nevždycká. Nikdo nás nezastaví. Já tak vlastně teda. Depa, já budu ten, kdo vás zastaví, vy mizerové. Až se budete divit. Ne, chci ještě chytnout ten diamant, jako svůj diamant nedám. Ten my nechceme, my chceme jenom zničit vás. Dva vychytrácní. Nestojí mi o žádný diamanty ani o žádný prachy nic.
No i když prchy by možná bodly. Žádám si o úplatek. Hele, kdybyste, než si nám dáte milionek, tak vás necháme jít. A když nám dáte jenom 999 tisíc, což je přesně o jednu korunu mín než milion, tak to nechceme. Ani o korunu mín, ale o korunu víc, nebo třeba u té milion víc, nebo miliardu víc, to bychom se vůbec nezlobili. Jako myslíte si, že nás zastavíte týma trapnýma potůrama, už se pak si trošku jakože trapný, že nic víc neumíte. Takže jo, musíme si to ještě zjít dvakrát, aby jsme to přemohli, protože by nám nestačilo jeden zásobník nebo náboje, nějak tak by se to dalo říct. No trošku jsme zničili divadlo, ale co pavo, to aspoň už tam nejsou ty potvory. Tak, no, jako teď máte náhodou hubu na zámek, teď se nám nechce mluvit. Nechci evidentně. No hele, hele. Jo, ten, ještě, aha jo, my už to máme naplněný. Aha, tak ono to v té příležitě bylo, že to máme naplněný až na konci, ale my jsme to naplněli mezi tím. Ne, jak se úplně bojí zase. A jak krystalik prasknul, haha. I never meant to hurt anyone. My brother's ghosts took over my will. A co ty, ty tady budeš sát půl? Teď já ale nevím, která mluví, protože ona buď může mluvit dělat, nebo... No, to říká si ona, jasně. Jo. Ne, tamta, to říká divo vlastně, no, jasně. A teďko mluvila zase ta blondýna, ona to bylo takový trošku zamotaný. Proč to nápad v tom Congratulations bylo tak malý, ale proč to řeším? Už se krásně můžeme vrhnout na bonusovou hru. No, teď to zase dědek schytal. Ah. Oh my gosh, já už jsem ženská, nebo jako já půjdou po tobě taky. Oh my god, já už jsem, jak to říká normálně. Tak jo, vozej, to bude ten zběratelský předmět a jak si musíme ještě kecat. I need your help finding my father who's gone missing. Unfortunately, there's no one here I can trust, so I'm counting on you. Shh, someone's coming. Cože, někdo přichází, ale kdo? Při potřebu vaši pomoc najít mého otce, který právě zmizel nejspíš. Unfortunately, každopádně, nebo nějak tyhle ty slova nesnáším. Nebo prostě, někdo nás sleduje, ale kdo? Při někdo přichází, ale kdo? Tady někdo není. Ona je tak blbá, že nám něco nakecá a on tady nikdo není, nebo jsi to spletla s tím vozdejkem, který vydával ty divný stíny, že jsem si myslela, že někdo přichází. To fakt jako zase, že ten otec taky nezmizel, když říká, že někdo přichází, on tady někdo, tak to jak můžeme v tom něčem důležitým věřit, protože jako to má nějaká past, ona celou dobu chtěla, aby jsme ji zachránili a pak, aby nás nahnala do nějaký pasti, to je celkem taky dost možný. Sebral jsem všechno? Asi evidentně ne. Vedu ti nějakou láhev rumu. No bohužel rumu ne, bohužel je totálně prázdná. Tak to se moc ničeho nenapijeme a opít se taky neopijeme, protože tam není nic, ani česá voda, takže se nemůžeme ani napít a prostě prodali z ocet. Asi jaký nepořádek to má se na to od smes. No jo, jak po výbuchu. No, asi to neuhasíme moc, když máme prázdnou flašku. Krev! It is blood! Ty, proč mluvím anglicky? Já říkám to přesně tak, jak by to tam asi mohlo být napsané. No, bohužel tam ani nic není, jenom nota. To je nic tam napsaného není. A to bylo. To je ten, kdo přicházel? Možná nejspíš. To je jak nejdřív dělám hrdinu a ten teďko možná nejspíš. Jako úplně jako bych se byl jak bálek, mi ten nás úplně skoprněl na jednu. Takže jo, paleta, nejspíš nota, jo, pírko. Co je zase tohle? Míč, to podle mě je to spíš bronzová koule.
třeby. Ale já teda jakože nevím, čím bych to měla rozbít. Když by to toho kouli šlo, ne? Taky do toho fláknout, ne? Když jsem taky na španým písmenu nabila u místo u i. No, když to říkám, dělová koule. No, ten vos krásně. Já tím prostřelila to zrcadlo na dálku, aha. Krásně si to odemdáme. Vezmeme píš a zůru do ty nějaký dílny nejspíš. Takže jo. Zase. Tyjo, stalo se vůbec, aby se to v nějakém videu neseklo? Nestalo. Vždycky se to jednou stekne a když ne v 5. minutě, tak ve 20. nebo v jakékoliv možné době se to vždycky stekne. To je prostě divný. To je nejspíš moucha právě tu té hry. To je právě moucha tu té hry, to je jedno, ne? A zase, že je to asi nějaký horký. No já myslím, že je to horký, když se to kousne. Asi to bude ledový, co? To by nám zase umrzla ruka. No tak pilník, no, tak tím si asi uplňujeme tu rouru. No taky, že jo, ale... Ale zase nejdu podle příručky. No jo, jo, tady, to jsem upilila, jasně. To je jelen nebo zajíc, on to zjistím později. Jo, jo, prdlej se, prdlej zajíc. Kdy to je anděl pro Krista pána? Nebo nějaká ženská v hábitě? A ono je tady napsáno část zámku a že by to bylo napsáno pořádně, cože to je, no to je teda asi nenapadne. Já se mě za ty dveře furt pletu, já nevím proč ani. Přesou vedle sebe je to v podstatě skoro stejný, že to tak vypadá. Počkat, co je tohle? Část puclí. To zase, tyjo, mě ty zvuky z té televize normálně matou, to zase bylo v televizi, nebo to zase začal někdo tady, protože tady většině furt tečí nějaký ten chlap taky. Ups. My ale nemáme ten dílek, jak tak vidím. Ale za chvíli ho budeme mít. Vlastně taky. No, jednoduše stačí zmažnout hned ty první tři a je to. Co to bylo? Oni nám z takovýhle koniny úplně jednoduchý dělí zase miniru. To prostě už není s nima normálně možný kolikrát. Miniru tam máte dost, tak to by ani minihra být nemusela. No, já vím, že zase mi něco bude chybět. No, měla jsem sebrat se vozubení kolo. Počkat. Tady bych měla... No jo, ale já tam potřebuju dostat volej, takže tak... No jasně, takže super, tady si to naplníme tím volejem. Navolejujeme to kolo a pak se ho krásně už vydáme. Aspoň se pak nebudu muset vracet, že mi to aspoň došlo už teď a ne potom. Za nějakých pár minut. Tím si ty dveře nemají fakt 5 letů až hrůza. No to sice nevím jak, ale... Takže tady by měl být chlap s doutníkem. Tady by měla být, no přesně tak, jak to asi je.